Když jsem poprvé uviděl název Kavan Lefu, chvíli jsem přemýšlel, jestli budu testovat dodávku nebo vybírat oběd v čínském bistru. Ve skutečnosti jde o elektrickou dodávku značky Kavan, která do Česka dorazila pod křídly automobilky Foton. A protože vypadá, jako kdyby konstruktéři dostali za úkol nakreslit dodávku pro kurýry na Marsu, pojďme zjistit, jestli je Kavan Lefu jen futuristická hračka pro milovníky trávení života u nabíječek, nebo skutečný pracan, který zvládne každodenní dřinu. Ruku na srdce, kolik z vás má doma naleštěné SUV nebo sportáka, ale do práce jezdí v něčem, co drží pohromadě jen izolepa a víra v Boha. Přesně takhle to má můj kamarád Milan z Popradu. V garáži klenoty, ale jeho pracovní dodávka dosáhla takového stupně koroze, že už nevrhá ani stín. Takže Milane, chápu, že ta tvoje dodávka je díky postupné ztrátě materiálu extrémně odlehčená, ale pošli ji už do zaslouženého důchodu. Dneska ti ukážu, v čem bys měl jezdit vydělávat peníze, aby ses u toho nemusel maskovat kšiltovkou a kouřovou clonou. Kavan Lefu je elektrická dodávka s nosností přes tunu a zárukou na motor a baterii neskutečných 400 000 kilometrů nebo 8 let. A to celé s cenovkou, která startuje pod 1 000 000 korun včetně DPH. Ale je to dodávka pro řemeslníka nebo přerostlý smartphone s nákladovým prostorem? Ano, je to dodávka, proto se tady hraje hlavně na kubíky a kila. Když otevřu zadní a boční posuvné dveře, vidím, že se tu žádné ústupky nedělaly. Na rozdíl od některých konkurentů, kteří vzali dieselovou dodávku, vyhodili motor a pak zoufale hledali, kam nacpat baterky, tady někdo přemýšlel už od začátku. Kavan stojí čistě na elektrické platformě. Baterie jsou chytře schované v podlaze, takže nákladový prostor je krásně čistý a podlaha nízko. A pozor, hliníkovou podlahu dostanete už z základu. Kavan Lefu se nabízí ve 3 velikostech s objemem nákladového prostoru od necelých 7 až po 8,5 metru krychlových a nosností tuny až tuny 200. Přístup do nákladového prostoru je výborný, europalety sem dostanete bez boje a z hlediska praktičnosti tenhle dělník na baterky splňuje přesně to, co od něj firma nebo živnostník čeká. Objemu nákladového prostoru odpovídají i vnější rozměry. Lefu může měřit necelých 5 metrů nebo až 5,20 metrů, nabídne standardní či zvýšenou střechu a vybírat můžete také mezi 2 rozvory náprav. Ale pojďme už se podívat dovnitř. U užitkového auta neřešíte měkčené plasty ani pocit z kavárny na kolech. Tady je to spíš plastový realismus doplněný digitálním světem s 23 asistenty, hlídání mrtvých úhlů, adaptivní tempomat, rozpoznávání obličeje i hlídání únavy. Všechno, co vám má pomoct udržet dodávku na cestě. Tahle dodávka vás prostě vidí a hlídá, jestli za volantem nespíte. Chvílemi jsem měl pocit, že jsem na pracovním pohovoru a ne v autě. Řidič tu sedí na odpružené a vyhřívané sedačce. To byla vždycky výsada autobusáků. Když jsem byl malý, myslel jsem si, že řídí autobus hlavně proto, aby se mohli celý den zdarma houpat, zatímco my ostatní jsme při každé díře dostali ránu do páteře. Infotainment reaguje až překvapivě svižně, co je doslova geniální. 360-stupňová kamera. Ta je v úzkých uličkách a u ramp něco jako boží režim. Vidíte úplně všechno, tady fakt palec nahoru. Auto nijak nestartujete, pouze nastoupíte s klíčkama v kapse, zařadíte Dčko a můžete vyrazit. A jak to vlastně jede? Elektromotor posílá na přední nápravu 125 kW, což je nějakých 170 koní. To je solidní porce na dodávku. A hlavně ten okamžitý elektrický krouťák od nuly vás ve městě vystřelí z každé křižovatky s nečekanou lehkostí. Takže, jestli vezete rohlíky vpředu, po rozjezdu je s největší pravděpodobností najdete vzadu. Jak praktické. Chování auta navíc můžete ovlivnit pomocí 3 jízdních režimů.
Je tu klasický režim Eco pro maximální ekonomiku provozu, režim Power, když po práci spěcháte domů, a pak velmi chytrý režim Auto. Ten funguje tak, že automaticky přizpůsobuje chování auta podle aktuální situace, takže sám balancuje mezi potřebným výkonem a úsporou energie, aniž byste museli přemýšlet. Což je skvělé, protože po celém dni v práci mám myšlenky tak akorát na párek v rohlíku. Na výběr máte buď 50 kWh baterii nebo větší verzi s kapacitou 66 kWh. Kavan LEFu používá LFP litium železofosfátové baterie. Ty jsou sice těžší, ale mají obří životnost, netrpí tolik při neustálém nabíjení na 100% a jsou chemicky extrémně stabilní. Nehrozí u nich riziko požáru jako u starších typů. A taky se dodávka díky nim v zatáčkách nenaklání, jako soused po 7 rumech. Papírový dojezd útočí na hranici 333 km, ale v reálném světě s nákladem počítejte s nižším číslem. Obrovské plus je tady předehřev baterie, takže v zimě nebudete u rychlonabíječky ztrácet čas. Takovou funkci postrádá řada elektrických osobáků. Maximální rychlost je elektronicky omezena na 120 km v hodině, takže žádná dálniční stíhačka to není. Tahle dodávka se zkrátka narodila do města a na příměstské rozvozy. Vpředu pracují moderní full LED světlomety, které dodávce dávají solidní jistotu při nočních jízdách. Ať už vyrážíte brzy ráno nebo se vracíte pozdě v noci, světla tady rozhodně nejsou slabým místem. A jestli vám pořád někdo tvrdí, že čínská auta nic nevydrží, tak mu připomeňte tu obří záruku. 8 let nebo 400 000 kilometrů. To už většina firem vystřídá několik řidičů, 2 účetní a 1 jednatele. Jak už jsem říkal, zajímavá je i cena, a to nemluvím o různých výhodách a dotacích. Kavan LEFu startuje na částce 826 400 korun bez DPH, což je z daní těsně pod 1 000 000 korun. U evropské konkurence za stejnou částku dostanete často spíš jen seznam výbavy než samotné auto. Pokud rozvážíte zboží po městě, jezdíte kolem komína nebo máte firmu s vlastním solárem na střeše skladu, pak vám určitě tohle auto pomotalo hlavu. Nabízí moderní technologie, nadstandardní záruku a užitnou hodnotu, kterou za tyhle peníze budete na trhu hledat jen velmi těžko.